Hyundai představuje meteorologickou stanici VS2005. Po otevření balení naleznete kromě samotné meteostanice také její stojan, teplotní sondu, kabelové teplotní čidlo a návod. Pro zprovoznění systému budete potřebovat 3 tuškové baterie pro stanici a 2 mikrotuškové baterie pro sondu. Po vložení baterií ze zadní strany přístroje se tento sám aktivuje. Na zadní straně přístroje se také nachází tlačítka pro prvotní instalaci. Situace u teplotní sondy je velmi podobná. Instalace meteostanice se příliš neliší od instalace obrázku ve vašem interiéru. Stanici můžete buďto pověsit na stěnu pomocí hřebíčku, nebo položit na rovnou plochu pomocí přiloženého stojánku. Instalace teplotní sondy je velmi podobná. Teplotní sondu můžete buďto umístit ven, například za okno, nebo můžete využít prodlouženého kabelového čidla, které lze přivřít do okenního rámu, nebo umístit třeba do akvária. Při využití kabelového čidla je toto potřeba zapojit do sondy. Stanice může přijímat signál až ze 3 nezávislých teplotních sond. Přepnutí vysílacího signálu se provádí ze zadní strany sondy. Přepnutí přijímaného signálu se provádí ze zadní strany meteostanice. Informaci o tom, ze kterého kanálu data přijímáte, naleznete v pravém spodním rohu displeje. Vrchní část displeje meteostanice vás informuje o naprosto přesném rádiově řízeném čase, datumu a dni v týdnu. O něco níže stanice zobrazuje přesný čas východu a západu slunce a východu a západu měsíce. Mezi těmito údaji naleznete aktuální fázi měsíce. Prostřední část displeje zobrazuje atmosférický tlak a jeho záznam s 12-hodinovou historií. Na jehož základě stanice určuje tlakovou tendenci a předpovídá počasí. Spodní část displeje slouží pro zobrazení vnitřní teploty a vlhkosti vzduchu a z nich odvozený komfort index. Pod těmito údaji stanice zobrazuje venkovní teplotu a vlhkost vzduchu a jejich tendence. Pod spodním okrajem displeje naleznete tlačítka pro nastavení a ovládání funkcí meteostanice, jako například historie počasí, nastavení budíku či podsvícení. Vyberte si ze 2 barevných kombinací, šedé a stříbrné, nebo bílé a stříbrné, a nezapomeňte, že pokud si nově zakoupenou meteostanici zaregistrujete na internetových stránkách, získáte zdarma prodlouženou 40-měsíční záruku.